Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. V této reportáži vás pozveme do domu historie Přeštická na výstavu. Na své si tam může přijít úplně celá rodina. Velkým lákadlem k návštěvě jsou autíčka Jiřího Beneše, ale to zdaleka není jediné, co lze přes léto v Přešticích obdivovat. Jsou to výstavy rodinného typu, a to v podkroví výstava historie šitá na míru, kterou nám zapůjčila paní Kateřina Bejčková, krejčová a designérka historických oděvů. A zde v přízemí je výstava pana Jiřího Beneše, která nám představuje zhruba 900 autíček, které nazbíral, ale sám také vytvořil. Oproti minulu, kdy výstava se konala v roce 2017, je tady minimálně dvakrát tolik vozidel vystavených. Je tu strašná spousta autíček různých. Jsou tu zajímavé věci, třeba kabriolety Škoda 1203 nebo Erko. A takovýhle je tu spousta závodních škodovek. Kromě kolekce mapující Škoda sraz v Běšinech, mají i ty ostatní vždy nějaké téma. Stojíme u vitríny, kde je představena vlastně expozice řezání Fiatu. Bylo to inspirováno takzvaným timbersportem, kdy jsou to soutěže v řezání dřeva různými způsoby na čas. Tak já, protože mám těch autíček hodně, tak jsem dělal soutěž v řezání Fiatů. Tady je malá expozice vývoje všech možných krabiček, matchboxů, což lidé dobře znají už ze svého mládí. Další vitrína představuje stavebnici Cheva. Je to expozice našeho syna, který prostě vytváří i ve svém větším věku spoustu různých věcí. Je tu třeba vystavený kostel, který se nápadně podobá Přeštickému, je tam dokonce i věčné světýlko, je tam Panna Marie, můžete se na vlastní oči přesvědčit. Další vitrína představuje trochu průřez vývoje bezpečnostních složek od třeba socialistických až po policii. V další vitríně vidíte polský tým, který už byl kdysi vystaven, ale myslím, že se daleko víc rozrostl, hlavně o závodní vozy a jejich tažná vozidla, kterým se ty závodní vozy na závody dopravují. Ve spodní části vitríny vidíte potom expozici kaskadérství, což je spousta různých vozidel od Bigfootů, sešrotovaných vozů, vozidel jak skáčou, kamiony, obytné vozy, kterými kaskadeři se na ty závody dopravují a v kterých bohužel celý rok třeba musí bydlet. Ještě doplním, na výstavě uvidíte i některá třeba motoristická oblečení, která jsou na věšákách okolo. Komu se líbí Ferrari, může se přijet podívat, je jich tady opravdu hodně, je to na žádost mého syna. Spousta vozidel Renault, od Alpin, Pětek, Daupinů, skutečných vozidel, který třeba jezdí po Klatovech. Zastoupeno je také několik závodních aut a třeba i klatovský autosalon z roku 1971. Ten je ovšem doplněn o vylepšené exponáty. Dvě Metalexové formule, které jsou snad možná jediný na světě, který se mi podařilo ve spolupráci s jedním modelářem, který mě je vytiskl po kouskách, tak jsem je fakt asi 14 dní dával dohromady, ale jsou strašně krásný. Na výstavě nechybí dětský koutek a také jedno překvapení. To není jenom pro ženy a muže, ale je to i pro děti. Je tu koberec, na kterým si můžou jezdit a můžou si vybarvovat a můžou si přinést i svoje autíčka. Překvapení uvedené na plakátu je to výstava věcí, které my jsme zažili před x lety. V roce 2004 jsme začali dělat mechaniky malému závodníkovi Honzovi Talašovi, který mu v jeho začínajícím závodění bylo 9 let. Je zapsaný v České knize rekordu jako nejmladší závodník a tady jsou představeny jeho všechny vozy i s vozidly tažnými, který vozili rodiče na ty závody, ty auta, a je tu představený jeho největší soupeř, který ještě do dneška ty závody v Domažlicích jezdí. Každé vozidlo má svůj příběh. Ten si můžete poslechnout při komentovaných prohlídkách. Ty prohlídky proběhnou 30. července, jsou to vždycky soboty odpoledne, 13. srpna a 27. srpna. Výstavy v Domě historie Přeštická probíhají od 5. července do 4. září a otevřeno máme ve všední dny od úterý do pátku od 9 do 12 hodin a od 13 do 17. Otevřeno máme také v sobotu a v neděli a to vždy od 14 do 17 hodin. Na všechny se velmi těšíme. Chcete znát dění z vašeho regionu? Sledujte televizi Film Pro. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu, bez bulváru a politiky.
Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. To, co bych tak asi vzkázal divákům televize Film Pro. No, mějte se dobře, mějte se rádi a buďte zdraví. Prostřednictvím internetu se můžete dívat kdykoliv a kdekoliv. Jsme s vámi v každé době. Televize Film Pro.